Vánoce v Praze je povídka, vánoční putování, taková vánoční procházka zasněženou Prahou, ve které se dějí zvláštní věci. Vyskytuje se tam třeba postava, která se jmenuje Kafka, ale Kafka zv. Vyprávím tam o básnicích, co se proměňují v ryby nebo v ptáky. A vlastně trošku, říkou, vypravuju, tak skutečně já jsem možná jeden z těch protagonistů, nakonec se ten vypravěč jmenuje Jára. A je tam něco vlastně autobiografického, protože celý to začíná na pražském hlavním nádraží, kde jsem se před Vánoci, to mi bylo 6, ztratil mému tátovi, protože už v té době mě zajímaly víc lokomotivy než cokoliv jiného a táta mě tam nemohl najít. Pak mě našel a byly to vlastně pro něj takový malý Vánoce. A je to putování Prahou, mrzne, sněží, je to příběh, myslím, o samotě. Hodně lidí je i na Vánoce prostě samo a jim bych to tak jako věnoval, tuhle tu knížku. A během toho putování Prahou se vytvoří taková podivná rodina. Narazím tam na Italku z Milána, která hledá v Praze svého mrtvého muže, tramvajáka, který miloval pražský tramvaje. Toho Kafku zve a taky pražského krále, takového podivína, který má klíče od celé Prahy i od pražského hradu a nakonec to celé skončí v mé oblíbené restauraci u Vystřeleného oka. To jsem věděl, že to takový nesmí být a snažil jsem se právě jít trošku proti tomu s tím humorem a určitou ironií, kterou to má. A i s tou samotou, která je jako velký téma té knížky. Já myslím, že je vlastně překvapivě hodně melancholická, ale zároveň snad i vtipná. Moje nejoblíbenější postava je právě třeba ta trochu šílená, všichni postavy jsou trochu vyšnutý, taková trochu šílená Italka, která se jmenuje Stella. Která bloudí s Prahou na Vánoce ve vzpomínkách se vzpomínkami na svého muže. Taky moje oblíbené postavy jsou v Praze svářeči kolejí a ty jsem tam taky, ty jsem takový to opravuju koleje, ty výhybky, které hrozně rád pozoruju při práci a ty jsem tam taky vyportrétoval, protože to jsou moji takový hrdinové. Oni jsou právě v práci o Vánocích.